Vítejte na utajované základně. Utajované proto, že provádíme úspěšné pokusy s neviditelností člověka. Obvyklým zdrojem hudby a zvuku na počítačích Apple II je zabudovaný reproduktor. Jednobitový. Pro zážitek více hudební vzniklo několik různých rozšíření, z nichž některá zahrnuje tato karta nazvaná Mega Audio. Jednak je to Mockingboard, což v tomto případě znamená dvě AY-ky, čili šest kanálů na jedné kartě. Ovšem Mega Audio umí emulovat Mockingboardy hned dva, takže pak dává 2x6 kanálů, čili 12. Jenom málo softwaru využívá větší počet Mockingboardů, dva pro většinu softwaru jsou až. Mega Audio zahrnuje i kartu SAM, což je 8-bitové DAčko, automatická huba na přehrávání samplů. Mega Audio ovšem obsahuje 4 DAčka, takže může přehrávat samply čtyřkanálově. Využívá to například v posledních letech vzniklý automatický bubeník. Další zvuková karta, kterou Mega Audio zahrnuje, je karta ALF. Ta obsahuje zvukový čip SN, který najdeme v počítačích, jako je například TI-99/4A, japonský Sort M5 nebo Sharp MZ800. Čip SN je jednoduchý zvukový generátor podobný AIčku se třemi kanály s šumem. Frekvenční rozsah má trochu menší než AIčko. Karta ALF ovšem obsahuje 3 SN čipy, což je dohromady 9 kanálů. A s tím už se dá dělat muzika. Audio má ale trochu komplikovanější ovládání. Strčíme kartu do slotu. Pro Mockingboard se obvykle používá slot 4. Teď sledujeme poněkud komplikovanější nastavování Mega Audio. Kol minus 151 skočí do monitoru. Aktivujeme adresu C, FFF, přečteme její obsah. Teď adresu C, číslo slotu, kde Mega Audio je umístěno, 00. A spustíme program na C, 800, go. Toto je konfigurační panel Mega Audio, kde si můžeme naprogramovat SAM, umístění ALF a umístění dvou Mockingboardů označených velkým nebo malým M. V této konfiguraci máme v druhém slotu SAM a ve čtvrtém slotu jeden Mockingboard. Buď poznáváte známou americkou písničku, anebo si zpíváte spolu s Valdemarem Matuškou. Jednou z her podporujících hudbu na Mockingboardu, tedy na AIčku, je série Ultima. Nastavíme si novou konfiguraci. Nastavíme si Mockingboard C do slotu 4. A hned vyzkoušíme, jak to bude fungovat. Tady máme přehrávač hudeb ze hry. A jiný.
Máme tedy nastavenou hudbu a vrátíme se do hry. Tato karta je jiná než Mega Audio, které obsahuje AY v FPGAčku. Tato karta obsahuje opravdový zvukový čip, ale není to tenhle, je to tenhle. Nejedná se o AIčko, ale o čip OPLL, který známe z počítačů MSX. To znamená jádro OPL dvojky, ale ořezané. Má 16 nástrojů, 115 definovaných napevno a jeden si může definovat uživatel. Dvouoperátorová FM syntéza, spousta kanálů, k tomu i šumy. Možná se ptáte, jak nám bude OPLL chip hrát v Apple 2. Jinou díky mikrokontroléru, který je na kartě a který příkazy pro registry AY překládá pro příkazy pro OPLL. Máme opět nahranou Ultimu 5 a opět ve známém konfiguračním menu nastavíme Mockingboard C. Je slyšet, že nehraje holé AIčko, barva tónů se změnila.